dneska pro vás mám něco hodně speciálního. To je značka Brooke Superior. Pro ty z vás, kdo ji neznají, tak jde o Rolls-Royce mezi motorkama, tak byla vždycky označovaná. A je to značka, která fungovala ve 30. a 40. letech 19. století. A vlastně už tenkrát ta motorka stála tolik, co rodinný dům. V roce 47 tato značka zkrachovala, ale do dneška se vlastně ty vojetý původní motorky ty z těch 40. let prodávají za nesmyslné částky po aukcích po celém světě. A v roce 2013 se jeden nadšenec rozhodl tuhle značku oživit a koupil práva vlastně a začal znova vyrábět celý, udělali design, motor, všechno, ale udělali to tak, aby to odpovídalo těm starým motorkám. Tohle, co tady vidíte za mnou, tak to je první kus v České republice. Je to naprosto exkluzivní záležitost, nádherná. Přímo tenhle kousek stojí nějakých 1 700 000 přibližně. Zajímavé je to, že vlastně vyrobí třeba jenom 60 kusů motorek ročně a drtivá většina dílů je dělaná na CNC frézách, všechno si vyřezávají sami, všechno si vlastně sami vyrábí. To je hodně exkluzivní a prohlídneme si to. Hodně zajímavý je jejich brzdový systém na předním kole. Jak totiž můžete vidět, jsou tady 4 kotouče. Má to vlastně klasický čelisti, ale má to i destičku mezi nima. A ty kotouče vlastně jsou pohyblivý, jsou plovoucí. Takže když brzdíte, tak vlastně to začne tlačit na sebe a brzdí to. Hodně zajímavá záležitost. Tenhle motor je V-čkový dvouválec, je to udělaný po vzoru těch původních strojů, ale celý ho vyrobili samozřejmě znova. Má to objem 997 kubíků, skoro litr a má to 100 koní, což v podstatě jsou údaje, které stejně nejsou důležitý u takovýhle motorky, protože tohle na silnici stejně asi nepotkáte nikdy.